Ahoj, já jsem dnes zajela do Kalpe. A proč jsem zajela do Kalpe? Protože si myslím, že by vás to mohlo inspirovat také na prázdniny. Tady je moc hezký, je tady spousta pláží a je tady i spousta zajímavých věcí, které vám chci dnes ukázat. Popojila jsem a jsem v přístavu. Takže se podíváme, jak vypadá v Kalpe přístav. A ukážu vám taky ty restaurace. A my jsme v podstatě tady pod tím Peñón de Ifach. Podívejte se. Tady ty veliké talíře, nebo mísy, 166 euro, 98 euro, ono to je hodně špatně vidět, ono se to leskne, že? Tady ta 118. Takže tady ten bar, to byl jeden z těch barů, kde si zajdete, posadíte, podíváte se na moře, neutratíte ani euro a odcházíte, protože si vás tady nikdo nevšimne. Tak uděláme druhou zkoušku, posadíme se tady, uvidíme. Tak tady vypadá to, že by paní možná přišla, ta už se na nás dívá. Tady to šlo rychle, sotva jsme si sedli, už tady je. Já ještě po tolika letech, co tady žiju, pořád ještě nejsem Španělka, protože teď jsme si tady dali pivo a manžel říkal, že potom půjdeme a tam si dáme nějaký ty potvory. Já si teda ty potvory nedám, ale on si je dá. A já si tak jenom říkám, tak proč jsme si tady dali pivo? A on je to takový španělský zvyk. Já si to pamatuju i tam, jak zabydleli na Baskicku, že lidi si jdou napřed a oni si dají nějaké třeba vermu a až potom se jde na jídlo. Takže to tady máme teď, protože já bych si logicky řekla, proč si tady budu dávat pivo, když potom půjdeme na oběd, že? Tady lísteček jídelní. Já jsem si objednala lenguado. Tady tu rybičku. A manžel si objednal langostiny. Tak pojďme se podívat na schody, které jsou vymalované ve španělské vlajce.
Tak pojďme nahoru po schodech. Tady se všude uklízí. Je únor. Dnes je 8. února. A počasí je krásné. Máme 20 stupňů. Teď jsme v historickém centru. Takže centrum Kalpe. Tohle se tady jmenuje Torre della Pica. Vyjdeme nahoru, vypadá to moc hezky, že mají to pěkně upravené tady. A to je právě tady ta věž, ta muralla i Torre della Pica. A to byl teda jediný vstup do města. Tady je muzeum. Tady hned o kousek dál je další muzeum. Já jsem teď dojela tady před tu červenou budovu, kterou vidíte. To je nejvíce instagramovaná budova ve Španělsku. A oni v roce 2019 tam zakázali chodit dovnitř, protože to je takový labirint schodů. Já vám tady dám nahoru pár fotek, ať se na to podíváte, protože když už se tam nemůže jít, tak to musíme zkouknout jenom zvenku. A tím, že tam chodilo tolik lidí, těch turistů, dělat si ty fotečky. Zavřeli, že se tam nemůže chodit, ale já se budu snažit, aby jsme to viděli co nejlíp. Takže La Muralla Roja. A pokud by vás ten dům zaujal natolik, že byste se tady chtěli na pár dní třeba ubytovat, tak je to možné přes Booking nebo přes Airbnb. Tak to je okolí toho červeného, té červené zdi, La Muralla Roja. Takhle to tady vypadá v okolí. A já chci teď vidět nahoru, protože jak jsem sem přijížděla autem, tak jsem viděla, že je to z toho vrchu krásně vidět. Já jsem musela zaparkovat tady. Ale já půjdu nahoru a ukážu vám to z vrchu. Podívejte se, už nám tady kvetou. Tak jediné, co teď kvete, jsou mandloně asi. Tak to bude asi mandloň. Podívejte se, to je krásně. Taková klidná vilová čtvrť je to a je to tady hned u moře. Potom se tady jdem podívat k moři, protože tam mám naplánovanou další zastávku a ještě je tam jedna kala. Tak tady už se nám začíná otvírat ten výhled na tu budovu. Je stará 50 roků a architekt, který ji vytvořil, se jmenuje Bofill. Se můžeme na to podívat. Tady to dokonce mají na ukazatelích. On tady má teda tři budovy. Edificio Ricardo Bofill Anfiteatro, Edificio Ricardo Bofill Muralla Roja a Edificio Ricardo Bofill Xanadu. Tak takhle to vypadá z dálky. Bohužel, jen z dálky. Thank you.
se pojedeme podívat o kousek dál. A to místo se jmenuje Baños de la Reina. Takže podívejte se tady dolů, to je ono. Ty mají takovou venkovní tělocvičnu. Tady podívejte s výhledem na moře, tak si tady sednete a šlapete. Takhle to byly dveře, tady tohle, aby regulovali přísun vody. Prosím vás o odběr a také o vaše názory na kalbe. Já jsem nadšená, mně se líbí moc. Jestli to někoho zajímá více do hloubky, tak tady jsou ty vykopávky, tady je to ukázané, jak to měli udělané. Zátoka Morejo. Mapa malinká. Podívejte se, tady jsou románské vykopávky. Píšou tady, že tam byla nějaká bazilika. A ono to je tady oplocené. Bohužel. Něco vám ukážu. Tady teď se neplatí, jo? To je obrovská výhoda, že se platí jen od června, někdy od poloviny června, tak to bývá v Benidormu a ve Villajoyose se do poloviny září. Hodně matoucí je tady po těch, vlastně to by mělo být sjednocené, si myslím. Tady jsou červené pruhy. Pokud jsou červené pruhy, tak normálně je to, že jsou to rezidenti. Jo, a tam, kde jsou modré, tak to je platící zóna a tady to mají, jsou červené platící zóna, takže je to jako, že člověk opravdu potom neví. Děkuji za zhlédnutí videa. Nezapomeňte každou středu a neděli na tomto kanále a hlavně nezapomeňte dát odběr a like a pokud si myslíte, že by se někomu video mohlo líbit, kdo se třeba chystá do Španělska a nebo neví kam by ještě třeba, tak Kalpe si myslím, že je dobrá volba taky. Tak díky moc, díky, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj všichni, ahoj.